A babička jde. A poslední možná tam jede. Brzdíme, ano. Nebezpečná cesta, nebezpečný sjezd. Hop! Štěrčík, tady se necháte. Radši je nebudeme dohánět, neboť je to riziko. Za mnou by měli být další 4. Ano, jo. Hrb na cestě, hrb dolů, tak, no. Teď ještě vypadá dobře, ale opět si netroufám přidávat. To je svištění krásné. 43 na takometru. Zase tady máme pozor na to. No. Pěkné. Do retvíjejte, mi to vás hodilo. Relativně bacha, čau. Tak, výborně. Krásné údolí. Sopečného pohoří Polana. Po pravé straně rozkládající se kolem. Jo, teď na to trošku stromy zaslonili. Ale marš, ano, nádhera. Satan. Další cyklista za mnou, jo. Ano, už cyklista přijetí, jo. Koncur, je to tady. Koncur jede, tak koncur máme ho tady, jo. A já už to vypínám, protože se to lepší baví velmi